Ježiš, mají taky, on mají stejný, že? Proč to děláte? Prosím tě, já si myslím, že na této kameře za chvilku, za pár hodin bude neuvěřitelná věc, kterou zažijete jednou v životě. Jenom jednou. 17 hodin 40 minut a právě teď se nacházíme na místě, které se jmenuje, Marku? Tržnice. Kde? Co kde? V jakém městě? V Chacharovicích nad Odrou, ty vole. Tady jsme doma! Já jsem říkal Blaník. Vracejte ty bočálky. Já jí něco. Já jí mám. No to je typický, no. Já jsem manažér, ne. Netočit, prosím vás, netočit, jako, prosím vás, nech toho. My tam dáme logo České televize v pohodě. No. Tak a co bude v pořadu za týden? V pořadu dneska, za týden nevím, co bude, ale dneska bude zábava, prosím vás, bude tam skvělej DJ. Dneska bude zítra. DJ se jmenuje. Končí náš rád. Dneska bude zítra, pozítří. A jak se to jmenuje? Sama doma se to jmenuje, nebo jak se to jmenuje? Předsedo. Cože? Jaký to? Sama doma s DJem. A já nebudu to samý, ale. Kdo sem donesl tuto láhev? Michal, dej mi trošku vody. To se bude vyšetřovat. Kdo si dá becherovku? Kdo si dá slivovici? Lenička, Alice, Kelímky máme jenom my. Alice, pojď. My máme taky. My nemáme nic, máme... Ona zařídila kelip, ona je dobrá a my to nevěděli. Já jdu. Takže. Kávičku. A prosím vás, ho chce s mlékem, tak to vlastně dobře. A my máme i víno. A počal. Máme bílý, červený. Zeleného údolí máte? Víčko mám já, když tak. Jaké chceš, Evi, bílé nebo červené? Odeš to víno. Co tohle je? Alice, ale budeme se rozprávat po slovensky, Hej, však môžeme. Ale co, zo Slovenska naozaj? Samozrejme. Odkiaľ to? To je taká ťažká otázka. Naozaj? Ja som sa narodila v Bratislave a potom som sa veľakrát sťahovala, takže neviem odkiaľ som. A teraz Olomouc. Teraz bývam v Brne. To vieme, ale Teraz ty máš som z trvalé Brna. bydlisko. Je to od nejakej čapice, alebo ja neviem čo. Ale to je možno od mačky, vieš? Od mačky, hej, taká dlhozrstá mačka. Hej, taká svíňa chapada. No počúvaj. Odkiaľ ty si moja? Ja som sa v Blave narodila. A tak Blave si sa, ja som sa narodil v Pardubiciach, no. V Blave som sa narodila. Tady se dostala kelímek a nemáte tam nic. Mám, Ale tu mám slivovicu. Tu od Michala. komora. Tak a Eva nemá nic. Ne, Martin, dívej se, on se snaží. Ještě si sa furt nevyjadl. Marťo, já bych si taky dal. A já nebudu to samý, ale. Tady předvedeme něco, co jste určitě ještě nikdy neviděli. Předvedeme vám pořádný chlapy.